Takže nazdar lidi, já vás vítám u hry Aliens Colonial Marines. V minulém partu jsem to psychicky nezvládl a musel jsem si snížit obtížnost, jelikož už jsem umíral tak moc, že už by to nebylo ani vtipný. Takže doufám, že pokud jsem si snížil obtížnost, už to nebudou taková jatka jako minulý part. Hru jsem stříhl asi po 10 minutách, respektive... Bože... Za co? Co jsem komu udělal? Hru jsem stříhl po 10 minutách, protože jsem umíral na harder mod trochu víc, než jsem si představoval. Ale zjistil jsem, že i když jsem si snížil obtížnost, tak to lamím ještě víc než předtím. Já si jenom tady upravím u momentiček, jenom se podívám. Tohle je pulse rifle, jo. Takže já si jenom do ní upravím. Moment, tady jenom. Rate of fire. Accuracy, tohle zlepšíme. A u combat pistole. Radši rate of fire. A to bylo pulse fire a já si sem dám asi granáty, protože plameny mě omrzely a právě mi mě došly. Takže u čeho jsem to skončil? A umírání, jasný. Takže snížil jsem si obtížnost, protože na mě harder byl až moc hard. Video jsem stříhal po 10 minutách. Takže asi ho dám na YouTube, protože myslím, že jste ještě nikdy nikoho neviděli to takhle failovat. Sice už to není taková sranda, ale aspoň máte, aspoň budete mít důkaz na to, že někdo to failuje hodně. Hodně moc. Já už teď ani nevím, co mám říkat, jak jsem z toho zdrcený. Já jsem, říkám, hru jsem dohrál, je to možná trošku delší doba, ale umřel jsem, nevím, kolikrát jsem umřel snad za celou hru, ale určitě ne 10krát během jedné mise. A myslím si, že kolik jsem umřel během těch 10 minut v minulém partu, nebo respektive v tom partu, který zařadím tak jako vedlejší, tak jsem neumřel ani tolikrát za celou hru. Nevím, říkám, to je nějaká karma, nebo já prostě nevím, jako jakmile začnete, jak spustíte tlačítko na nahrávání, tak se všecko začíná posírat. Myslím, že už začínám i docházet do bodu, kdybych bral zase alieny, aby se vrátili na zpátek. Protože tady tyhle bestie, to je příšerný. Tady jsem taky strašně dlouho neviděl, co mám dělat. A doufám, že jsem to nezapomněl. Teďka tam ještě nebudu moc asi stát. Mohl. No tak. That's a bad sign. What do you want to do? I don't know. You know how to use a power loader? I loaded ordnance a bit during basic. Prkonice bude k ničemu. Tohle bylo lepší. Tak fajn, tady použijem tohohle robota na... Nevím, co přesně. Asi na otevření dveří. Předpokládám. Jep. Mělo by to. Jenom já si tady počekuju, jestli tady něco zase nebude.
Tak, to by bylo. A já si asi možná dám brokovnici zpátky, protože tady budou vajíčka, nechci si plýtovat munici. Měli by zde být, ještě ne. Už jsem myslel, že právě, že už tady mě bude chtít dát hudla na facehugger. Ale myslím si, že někde on tady byl. Abych řekl, že jdeme dobře, jenom já říkám, já budu radši, když to tady prolezu, že bych našel možná ty známky nebo audiologii, abych si to nějak doplnil, ale doufám, že jdu dobře. Jo, tak tady by mě facehugger skočil přímo na obličej. Sakra, tak ta prostě, hej, ale ta hra se mnou dělá úplně neskutečné věci. Prostě ona mě ani nepustí dál, já nevím, co to je. Už, sakra, už mi ani... Zabil jsem ho? Snad jo. Už mě ani nepustí dál, ale to je známka toho prostě fakt, že už to lamíš moc a you're drunk and go home. Abych řekl, že tudy, ano. Já už jsem zmínil předtím, budu tady bloudit strašně dlouho. Ale já jsem se vždycky na takovejhle typkách, co nevěděli kam. Tak strašně smál někdy, ale až jsem si myslel, že za to půjdu do pekla, ale vypadá to, že se mi to teďka asi vrací. Budu používat tu pumpovačku radši, protože do kombatu radši využiju tam tu, co přebíjí trošičku rychleji. A omlouvám se, to byl můj... Oh. To bylo těsný, to byl můj, jestli jste to slyšeli, tak to byl můj budík na to, abych viděl, kdy mám přestat nahrávat, ale jelikož jsem to tak failil, že jsem musel začít hrát znova. Oh shit. Oni jsou strašně těžko vidět, ani teďka je prostě nevidím. To je šílený, říkám, baterka, zlatý, světlice. Baterka úplně k ničemu. Máte tady kvér jak nevím co. Ale baterku vám dají, že nevidí, že bez ní vidíte líp. Už jsem myslel, že se tady někdo klube z vajíčka. Jak jsem to tak slyšel. Už by to mělo být čistý, co jsem tu prostřel přes to okno. Jestli tady na mě někdo nebude číhat. Tudy zase zpátky, vidíte to, on prostě zdržuje. Ale pak se stejnak nateleportuje. Takže ho už se nezbavím asi, nebo dostanu jinačího a parťáka. Ten to bude zdržovat ještě víc než tady tenhle. Takže říkám, já to tady jenom rychle tak očekuju a... Teďka si budu muset hlídat trošku čas, abych viděl, kdy to mám tipnout. To video, aby nebylo zas nějak tak moc dlouhý, aby to bylo i pro mě příjemnější na upload a tak, takže... Ne, tohle nebude dobrá kombinace. Tohle bude lepší. Dobrý. Jsem jenom potřeboval ujistit, jestli to zase není nějaká dávkovačka nebo něco, protože... Holka, umřeš. Já bych řekl, že spíš tohle je jak svářečka prostě, než abych s tím měl cokoliv přeřezat, to je... Šílený. Myslím,
AVPčku dvojce to bylo, že jste s tím odřezávali zámky nebo to, ale prostě tady tohle. Tak jsem něco, ne, nemyslím. Ne, dobrý, je to tady pěkně. Oh, shit. 2-1, have you made it to the service rail yet? Almost there, Bishop! Si půjčím jenom tady tohle a jdu pryč. Protože... musím se držet tady těch salátů, abych viděl, kam mám jít, protože... moje orientační schopnosti jsou na bodu mrazu. Nebo možná i pod bodem, ale... snad na tom nebudem zase tak špatně. Já vím, že vždycky na nějaký ty počítače se dá kliknout, to jsou ty audiology, ale... já už to zase tak hrotit nebudu, jak jsem říkal. Takže, co máme teď tady? Checkpoint, a oh, bože, díky za ty dary. Pustit loď, říkáš, jo? To bychom mohli se o to nějak pokusit. Já mu dám hlavu a on furt drží, to je... mají armoru jak... o, vylez si, když přebíjíš, proč ne? Jak už můžete vidět z lolka, já vím, co mám dělat, ale neudělám to, protože jsem... právě měl asi půl metru vedle sebe někoho, koho jsem měl zabít, ale já jsem totálně slepej. A zase jsem umřel. Nebuďte lidi, já si to nahradím v jinakých partech, že budu mít třeba 10 partů a neumřu. Teď jste se měli smát, protože to měl být můj nejlepší joke, který jsem kdy řekl. Doufám, že aspoň někdo z vás se zasmál. Ale... nedivím se vám, když se nesmějete, já už bych brečel u toho videa. Jestli bych nebrečel smíchy, tak bych brečel fakt regulérně, protože... já bych mohl používat ty granáty, že? Já taky na tohle nějak tak moc nejsem. Ale tak když už je mám, sakra, tak proč ne, ne? Je zase někdo tady... bude dělat anální prohlídku. Ne. Už jsem se viděl zase na zemi. Neprostřelný sklo. Který, kdyby oni do něj stříleli, samozřejmě, že by šlo prostřelit. Se jenom tady rychle počekuju, protože už nemám moc armoru a toho budu potřebovat hodně, jak vidíte. Myslel jsem si, já si to tak projedu, odreaguju se, zabiju si pár alienů nebo pár nějakých salátů, ale ne. Chytej granát. No, tak to by mohlo stačit. Tihle mají hodně armoru, takže když je celkem zabijete, tak vidíte prostě full armory, což se vyplatí. Ale ne, když jste takový lamáci jak já a většinou vás zabijou. Tady jenom reloadnu zbraně, protože člověk nikdy neví. Teď bych potřeboval nějaký safe nebo něco. Není tady safe nebo něco? Ne, není, to jsem si jenom najímně. Tak usmyslel, že bych potřeboval savenout hru. A checkpoint. Tohle jsem vážně nezamýšlel. Aspoň něco pozitivního na těchhle fejlech. Tohle si vezmu. Tam asi nic nebude, tam nepůjdu. Tohle otevřem. Rozhlédneme se, co tu máme pěknýho. Vedle. Oh. Tady je někdo hodně blízko. Jako já mám rád společnost, ale odsaď pocať, jo. Jako...
Všechno po pořadě a zase nevím, kdo do mě střílí. To mě irituje. Oni jsou bílí, ale já jsem asi barvoslepej, nebo já prostě nevím. Chytej granát, to už byl stejně mrtvý, ale asi ten granát. To jsem já nebyl. To se zeptejte někoho jinýho. Aspoň, že z nich padá ta munice, prostě z alienu by taky něco se mohlo dropovat. Stejně jak v Dead Space jedničce nebo dvojce, že jste si je pěkně zabili. Dostali jste z nich hadry. No hadry ne, ale nějaký prašule. Teď bych potřeboval zase tu druhou zbraň, teď bych jim tam pěkně švihl ten granát, ale ne. Já dělám všecko špatně. Úplně prostě všecko. Říkám, to je snad nějaká karma, teď se mi to všecko vrací. Jako já jsem nebyl zlej, škodolibej, nikdy jsem nehejtoval, jako hejtoval jsem si, ale tak sám u sebe a snad dislike mám u dvou videí z kolikati x, co jsem kdy v životě viděl a to bylo jenom, nevím, že jsem se možná i překlik někdy nebo to, ale prostě, nevím, jako smát se člověk snad může, ne, to jako evidentně karma na to nebere pohled, jakože smích je dobrý, to mi asi nic neříká. A myslím, že bych tady někde, až bude checkpoint, tak to zapíchl, protože nevím, jestli bych se sem vůbec kdy v životě zase zpátky dostal, kdybych to ukončil jak minule a... Jelikož máme checkpoint, já to tady jenom vykosím, stejně jak to budu kosit znova, ale tak abyste si užili jenom trošičku akce, ale ne, ne, kecám, nebudu vás zabíjet. Prostě tady to regulárně střihnu a začneme znova s čistým štítem. Doufám, že ten další part bude o něco lepší než tenhle. Aspoň teda z části té, že nebudu tolik umírat. Jinak doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo. Když tak budu rád určitě za všechny negativní i pozitivní komentáře. A myslím si, že je ale očividný, že komentáře se budou týkat mých smrti nebo takhle, takže... To už byste tak nějak mohli vynechat, protože o tom už počítám nebo to, ale jak říkám, budu rád za všechno a u další části se s vámi rád uvidím. Takže mějte se a na shledanou.